Základní škola hornická v Lučíně využila dnešní den opravdu naplno. Uskutečnila hned 3 akce najednou. Dnes pořádáme druhým rokem velikonoční trhy a den otevřených dveří a uzavření závěrečné soutěže Kosočtverec, zábavné matematické odpoledne. K vidění a samozřejmě také k zakoupení bylo poskytnuto nemalé množství výrobků, které si žáci především sami vyráběli. Vybrané peníze si nechá každá třída a pak dává třída peníze na akci, kterou rozhodne školní žákovská samospráva, kam škola peníze pošle. Nejčastěji posíláme peníze na různé akce, jako dárcovství krve nebo o Vánocích, když jsou vyhlášeny televizní akce, tak tam si peníze posílají. A v současné době uvažujeme taky o možnosti sponzorství adopce dítěte na dálku. Aby byla atmosféra veselější, samotní žáci hráli na kytary a zpívali. Z Lučína Jiří Hanulík.